peu. Učí se, synek, učí rychle. A zkus přistát s nohama, tak jak já jsem přistával. Tak to nebudu dělat. To jde? Ale já to nebudu dělat. Mohl bys. Tak do ruky. Ne, já se bojím, jak ty. No, tak ho chytneš do ruky. Ale. Nad hlavou mi nepřelítávej, bo pak tě nestačím zabrat. Pokus do ruky, ale nevyšel. To bylo poprvé, že jsem se odvážil. Jo?